Ahoj přátelé a kamarádi, moc vás zdravíme, my jsme část Těsný Osaka, Pavouček, Jošek, Slamáček. Ivánek. Ano, Kuba tedy natáčí a Pavlík ladí kytaru, ano. Ale všichni jsme v plné zbroji a poctivě cvičíme, protože se nesmírně těšíme na pivní slavnosti ve Znojmě, kde zahrajeme 17.6. 15 hodin. Přesně. Já taky přijdu teda. Fakt. A doznáme se z rockera všichni. Vystoupíme s programem Doznání rockera a máte se na co těšit. Přátelé, nejenom, že to bude výborná muzika, ale pochutnáte si na dobrým pivku. Doufám, že nám vydrží počasí a že počasí bude fajn a všichni si to hrozně moc užijeme. Tak nezapomeňte, Těsný Sako, Znojemské pivní slavnosti, 17.6. V kolik, hoši? Ve tři hodiny. Čau, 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 čau.